symphonies. Before all I heard was silence, a rhapsody for you and me. And every melody is timeless. Jsme ve stejné bance. A šla jsem vlastně na výpomocného pobočku, kde jsme se vlastně poznali vlastně na svým týden na pobočce a začalo to. Chodili jsme na raníčka a bylo. Byli jsme na Kanárských ostrovech na dovolený, kde jsme na výlet na Písečný Dony a tam si pokleku a požádali. Poznali jsme se na pobočce v bance, když mi vypomáhala na pokladně, aby vůbec mohl otevřít pobočku. Tam se nám jedna členské nakrucovat a bylo to. A dneska si jdu tu nejkrásnější ženskou, co jsem mi potkal. Do dne. Do dne? Protože by jenom lehla. I just wanna be part of your